Tak si řekněme upřímně: kdo z nás se někdy nezajímal o naší historii? O historii rodu Homo? Člověk? Kde jsme se tu vzali? Odkud jsme vzešli? Jakým jsme prošli vývojem? Proč jsme dneska takový, jací jsme? A případně, jak to bude do budoucna? Kam se člověk vyvine? No, otázek je hodně a odpovědí málo. Přesto ale proběhl a probíhá docela rozsáhlý výzkum, takže už. Máme celkem četné poznatky o tom, jak se rod Homo vyvíjel, kde se tady vzal, jak vlastně ten náš vývoj vypadal. Samozřejmě spousta otázek zůstává nezodpovězených. Mohli bychom se podívat docela hluboko do historie. Ještě před tu slavnou událost, kdy před 66 miliony roky narazil asteroid do zemského povrchu a zlikvidoval tady 90% organické hmoty. V té době, tedy před tím nárazem, na zemi dominovali dinosaury. Ty byli na vrcholu potravního řetězce a samozřejmě člověk v té době, tady po člověku nebylo ani památky. Ale už z tehdy jsme měli svoje předky. A to byly ryby. Z ryb se postupně vyvinuly plazy. Z plazů se stala taková, z některých tedy se stala taková meziforma, že to byly saví nebo něco jako savcovití plazy. To byly přímí předchůdci potom savců savci se tady potom začínali pomalu objevovat, nebyli úplně dominantní, ale potom nárazu toho asteroidu nastal velký rozvoj e, savců, čili to bylo před, před nějakými 65 až 55 miliony let. Pořád ještě nemůžeme mluvit o nějakém předchůdci člověka. I tak ale v té době už existovaly opice. Opice, které z Tehdy, v té době, byly spojené kontinenty dnešní Afriky a Jižní Ameriky a tenhle živočich se tak mohl rozšířit na oba dnešní kontinenty. Potom před asi 25 miliony roky došlo k rozdělení obou kontinentů, mezi ně pronikal oceán a každá ta vývojová větev se vyvíjela trošku jinak. A právě v Africe byl přímý předchůdce člověka, ale zároveň i opice. Jak se říká, že člověk vzešel z opice, není to úplně pravda. Měli jsme společného předka, ale potom se obě vývojové linie vyvíjely samostatně. Tihle hominidé to byly, už se podobali dnešnímu člověku, ale přece jenom k němu měli ještě trošku daleko. Byli pokryti srstí, chodili po čtyřech, trvalo velmi dlouho, než se následný člověk postavil na zadní a začal chodit po dvou. Jsou hypotézy, že tenhle počin, to chození po dvou, bylo proto, aby člověk viděl přes vysokou trávu v savanách, aby mohl přes ní vidět, že tehdejší člověk nebo Australopithecus, což byl přímý předchůdce a částečně také souběžník rodu Homo, tak byli malého vzrůstu, měli třeba 130-150 cm. Ale později se nové, novější výzkumy později ukazují, že to bylo z toho důvodu, aby mohl fungovat ve vodě, aby došel z lesa k vodě a pohybovat se ve vodě. No fajn. Předchůdce dnešního rodu homo byl Australopithecus. To pořád ještě nebyl člověk. Z něj se vyvinul právě rod homo. První nejstarší následky ne, nálezy rodu Homo jsou staré asi 2,8 milionů let. To už je skoro současnost oproti těm 65-55 milionům roků. Čili 2,8 desetin milionů roků. To je první kosterní nález, dá se dobře datovat. Byl nalezen v centrální Africe. A tam můžeme přibližně v té době hledat počátky rodu Homo. Rod Homo, tedy člověk, se rozvíjel do mnoha dalších vývojových linií. Do dnešního dne ale přežil pouze Homo sapiens. Proč? Těžko říci. Asi byl evolučně nejvýkonnější. Ale o tom si budeme povídat v našem podrobnějším výkladu. Že se zemské desky pohybují a vytvářejí kontinentální drift, je všeobecně známo. Děje se tak v minulosti, v současnosti a bude se tak dít i v budoucnosti poloha kontinentů měla vliv nejenom na vývoj klimatu, ale také na migraci živých organismů. První savci se na Zemi objevili před 220 miliony roky a jejich největší rozvoj nastal v době před 65 až 55 miliony let. Právě v té době se vyvinuli primáti, kteří ovšem dnešního člověka ani vzdáleně nepřipomínali. Vyšší primáti se pak objevili před 35 miliony roky a před 25 miliony se potom z úzkonosých opit starého světa, tedy v Africe, vyvinuli první hominoidi. Ti už člověka aspoň vzdáleně připomínali. K největšímu rozvoji hominoidů docházelo v dlouhém období mezi 23 až 5 miliony roky před současností. Tihle tvorové stále ještě běhali po čtyřech končetinách nebo ručkovali a skákali. Byli tak uspůsobeni k životu v pralese. Z těchto hominoidů se nadále vyvíjely nové vývojové větve, vedoucí k dnešním opicím. Stále ještě to nebyly lidé. Až teprve před 8 až 6 miliony roky se jedna z těchto vývojových větví rozdělila na šimpanze a lidi. Můžeme tak říci, že někdy před 6 miliony lety tady byla jedna opice, která měla dva potomky. A jeden z nich se stal předkem všech současných šimpanzů a ten druhý z nich byl předkem současných lidí. Tahle vývojová větev ovšem ještě stále nebyl člověk, byl živočich, kterému se říkalo Australopithecus. Tento živočich žil ve východní Africe v době mezi 4,2 až 1,3 miliony roků před současností, tedy téměř 3 miliony let. Víme, že existovalo nejméně 9 druhů Australopithéka a nevíme, který přesně z nich se stal předchůdcem dnešního rodu Homo. Nicméně počátky rodu Homo sahají do doby přibližně 2,5 milionu roků před současností. Přibližně před dvěma miliony let začala migrace těchto prvních lidí. Vydali se do Evropy a do Asie. Tato migrace zapříčinila, že se lidé, kteří se přestěhovali do jiných regionů, vyvíjeli do odlišných podob. Jedni museli být schopni přežití v zasněžených lesích severní Evropy a jiní zase v dusných pralesích Indonésie. To je důvodem, proč dnes vypadají lidé v různých koutech světa různě. Evropu a západní Asii obsadil druh, který nazýváme Homo neandertalensis. Pojmenování jsou podle kosterních nálezů z neandertálského údolí. Neandertálci byli jedna z vývojových větví člověka, která do dneška nepřežila. Ostatně nepřežila prakticky žádná, kromě Homo sapiens. Ten se ale vyvinul až později. V Indonésii nacházíme kosterní pozůstatky prvotních lidí, které nazýváme Homo floresiensis. Ázii obýval Homo erectus, tedy člověk zpříjmený. Ten existoval po dobu 1,5 milionu let, což je nejdéle žijící lidský druh. A takto bychom mohli vyjmenovat celou řadu lidských druhů, třeba Homo rudolfensis, člověk od Rudolfova jezera, nebo Homo ergaster, člověk pracující. A teprve na konci je Homo sapiens, člověk moudrý. Ovšem bylo by milné se domnívat, že jeden druh člověka se vyvíjel v jiný druh. Naopak, v jednu chvíli vždycky žilo na světě několik druhů člověka. Například před 100 000 lety bylo na světě současně nejméně šest lidských druhů. Tito lidé už měli různé dovednosti a schopnosti. Například už před 300 000 roky uměli někteří z nich denně používat oheň nás bude nejvíc zajímat vývojová větev Homo sapiens, což jsme i my. Kde přesně Homo sapiens vzniknul, se neví. Pravděpodobně to bylo zase ve východní Africe, kde žili současně s jinými druhy Homo. A to pravděpodobně už před 150 tisíci lety. Před 70 tisíci lety se Homo sapiens vyskytoval také v Arábii a šířil se dál do Euroázie. Co se při této migraci stalo s ostatními druhy rodu Homo, to se můžeme jenom domýšlet. Mohlo docházet k vzájemnému křížení. A nebo homo sapiens prostě ostatní druhy vytlačil. Jednoznačné důkazy k těmto hypotézám ale nejsou. Faktem zůstává, že dnešní homo sapiens, někteří, mají ve své genetické výbavě geny odpovídající jiným lidským druhům. Například indonézané mají jedinečné geny druhu Florensis. Číňané zase mají odlišné geny druhu Erectus. Poslední neandrtálci v Evropě žili zhruba před 30 tisíci lety, potom ale zmizeli. Pozoruhodné otazníky jsou například v tom, zda my, současní Homo sapiens, máme v sobě geny neandrtálského člověka. To by napovídalo teorii křížení. Jenže genetika říká, že potomci Homo sapiens a Homo neandrtálensis by sice mohli vzniknout, ale nemohli by mít potomky. Což by napovídalo teorii vytlačení. Zkrátka a dobře, neandrtálci vymřeli a spolu s nimi zmizel také jejich genofond. Tento názor trval až do roku 2010, kdy bylo zjištěno, že 4% genů lidských populací na Blízkém východě a v Evropě přece jenom pochází od neandrtálců. Pravda tedy bude nejspíš taková, že silnější druh vytlačil slabší druhy, ale současně docházelo i ke křížení. Literatura popisuje například toto: Klupa Sapiens která se dostane někam do balkánského údolí, kde po tisíce let žijí a loví zvířata neandrtálci, tak přitom nově příchozí začnou lovit jeleny, sbírat ořechy a bobule, které tvoří základ neandrtálského jídelníčku. Sapiens ale mají vyspělejší pracovní a organizační postupy, jsou výkonnějšími lovci a sběrači, takže jich přibývá a obsazují stále větší území. Méně vynalézaví neandrtálci začínají zápasit s nedostatkem potravy. Populace se pomalu snižuje, až nakonec mizí. To je jedna z možností. Jiná možnost je, že soutěž o zdroje přerůstá do násilí a genocídy. Sapiens nejsou vůbec nijak tolerantní. To vidíme i v dnešní době. Rasismus nebo intolerance k náboženství nadále funguje. Máme to prostě v sobě. Těžko říci, zda sapiens byl tolerantní k jiné rase. Můžeme tak říci, že v posledních 30 tisících letech svět obsadil a ovládl právě Homo sapiens. Homo florenciensis zanechává poslední stopy ještě před 12 tisíci lety. To byly trpasličí lidé, kteří dnes už neexistují. Jedním z výkonných prostředků člověka je jazyk a dorozumívání. Lidský jazyk se začal vyvíjet zhruba před 100 tisíci lety. Dorozumívat se umějí i jiní živočichové, například mravenci nebo kočkodani. U kočkodanů se člověku podařilo rozkodovat některá sdělení, třeba upozornění na nebezpečí, ale obsažnost nebo rozsah takového jazyka se určitě nedá srovnávat s jazykem, kterým se dorozumívá homo sapiens. Už před nějakými 70 tisíci roky si homo sapiens mohl téměř normálně povídat a tím rozvíjet a prohlubovat spolupráci ve skupině. Vývoj jazyka u homo sapiens šel dál, zatímco zvířata si sdělí, Pozor nebezpečí, tak člověk může diskutovat třeba o duchovních otázkách. Takové včely pracují společně, ale jenom v úzkých příbuzenských skupinách a podle neměných pravidel. Vlci nebo šimpanzi mají variabilnější způsoby práce, ale jenom v malých skupinách. Homo sapiens je ve svých postupech nejvariabilnější. Může spolupracovat obrovské množství osob, které se vzájemně neznají. Tato hierarchie uvádí člověka na vrchol v celé živočišné říši. Víme, že před 30 tisíci lety Homo sapiens provozoval obchod a Homo neandertalensis tak nečinil. Neandertalský člověk si uměl vyměnit informaci například o blížícím se nebezpečí, ale Homo sapiens, kromě toho, měl také duchovní rozvoj. Uměl si vymýšlet fikci. Takovýto rozvoj komunikačních schopností a souběžně s tím rozvoj myšlení nazýváme kognitivní revoluce. V této oblasti Homo sapiens vynikal před ostatními. A to je základ jeho dalšího úspěchu.